Tady je tady Viny a vítám vás u 31. dílu z mé Let's Play Single série ze hry Minecraft. Haha! V minulém díle jsem vyhlásil soutěž. Moment, jo, dobrý. A chci vyhlásit jejího vítěze. Stal se jim Ada.cz, takže gratuluju ke klíčence. V pondělí budu posílat balíček, takže se těš. Jinak jsem na místě, který byste mohli poznat. Ti, co si stáhli mapu a hráli jste a snažili se soutěžit. Třesněte u té cedulky. A v dnešním díle chci najít pevnost. Proto mám tady ty Eye of Ender. Takže v dnešním díle budeme hledat, ale ještě předtím chci ukázat teda to, co jste měli hledat. Jedna věc byla teda tady. Tu jste teda našli, podle komentářů vám tohle nedělá problém. Spíš jsem čekal, že bude opak, že tuhle najdete hůř než tu první, než tu farmu. Je to tady ten chrám pod tady naším odběratelníkem. Chrám věnovaný jedné herní postavě. Schválně by mě zajímalo, jestli v komentářích uhrnete, z jaké hry ta postava je. Entaro Adun. A tohle jsou hlavní barvy té rasy, nebo jak to říct. A tady jsem vymyslel, že takový malý oltář Adunova helma. Jo, tohle jste tam vlastně měli napsaný, když jste to našli a co jste měli udělat, když jste vyhráli. Tady jsem dal nějaký random předměty. Teď si vezme, co budu potřebovat. Jo, tohle nic extra. Ale nezapomeňte napsat, z jaké herní série nebo z jaké hry ta postava je. Docela mě zajímalo, jestli to znáte, protože ta hra je trochu starší. Trochu dost. Ale uvidíme. A druhá věc, kterou jste nemohli najít, byla tak fikaně schovaná tady pod naší kovárnou. Když jsem budoval kovárnu, tak jsem říkal, že tady udělám nějaký sklady nebo něco, ale hrozně dlouho tam byla jenom díra. A nic tady nebylo, takže jsem se rozhodl to využít a postavit tady pod farmou něco, co se nám bude hodit v příštích dílech. Našel jsem si totiž na netu taky v tom programu, který hledá ty slime chunky. Tři vedle sebe, teďka zrovna tady žádný není, což je smůla, jsem to nemohl ukázat. Jinak tyhle tři, tuším, jsou ty chunky, kde se rodí slimeové, takže tady máme slime farmu, tady už můžete vidět docela bohatou úrodu. je to vlastně ruční mlácení tady tím naším mečem, ale jelikož máme sharpness 5, teda looting 3 hlavně, tak z nich padá těch slimeů opravdu hodně. A je to zábava prostě mlátit a vždycky je rozříznutá půlky. Jo, tady vlastně byl další instrukce, ty jo, ještě nějaký stavební velký možná někde, jo, tady. Jinak ještě česta. Tohle jsem připravený na ten náš boj proti drakovi, který se brzy absolvujeme, možná už v příštím díle. Tak, to by bylo asi tady zahálení a vrhneme se do hledání toho. Té pevnosti. Doufám, že nám 30 bude stačit, a doufám, že jo. A k aktivaci vlastně brány. Tak, půjdeme tady na ten kopeček a hodíme první perlu. Jo, tamhle je. No a zrovna se nám rozbila, no tak to je smůla. Tak chvilku poběžíme. Poběžíme tímhle směrem a hodíme pak další. Já myslím, že to bude docela daleko, takže hodíme vlastně s tím kopečkem. Tak, ještě můžete napsat pod video, jak se vám líbí mapa a jak se vám líbilo ta soutěž, kterou jsem tak nějak uspořádal. A abych věděl, jestli se to vůbec líbilo, jestli příště mám v tom pokračovat, nebo jestli touhle cestou to nevede. Ohni krávo. Tak dostaneme se tady z toho lesa a hodíme další perlu. Bylo by fajn, kdyby ta perla zvrátila zpátky a bylo by to tak blízko, ale obávám se, že tak ještě stupit nebudeme. Navalvaj co? Ty taky. Je tady ty lesy ty s těma břízema vypadají opravdu zajímavě. Mně se ten biom líbí, ale když jedu na koních, tak se z toho biomy, který se mně líbí, stává noční můra.
Takže Quincy se někde zasekne. Tak, ještě kousek a hodíme druhou perlu. Nebo teda oko. Asi to můžu říkat furt perla, takže se nedivte. Ještě kousek rovně. Hop. Tohle vypadá krásné místo. Cože? Že by šla k zemi, já to schválně hodím tady z toho druhého stromu. Takže mám ještě jednou. A dobrý, tady už letí. Už jsem si říkal, že to pak blízko, to by byla paráda. Takže zkusím asi chvilku tady tím směrem, tam na tom kopečku možná hodíme další. Ty černý králík, docela z něho jde strach. Zasakra druhej. Však je problém, chlape. Má štěstí. Že se mi nechce tupit meč zrovna teďka. Tak můžete vidět, že mám 4 levely, byl jsem... No, stavil jsem jednu věc za kameru, díky které jsem sebral hodně levelů a pak jsem enchantoval. Vlastně mám v Ender Chestě nový look, připravený na draka. Který je pár levelů. Tak, hodíme další očíčko. A, tady? Tady máme dokonce bažiny. A teďka nevím, jestli to jsou ty, které jsme byli, nebo to jsou už nějaký nový. Každopádně si tady potom můžeme natrhat tady ty lekníny. Ty hromada ovcí, hromada slípek. Tady jsme možná ještě ani nebyli. A hele, že by první oceán v naší hře. I když to možná bude nějaký spíš jezírko než oceán. Možná jenom tlustá řeka. Tak, hodíme perlu a bojím se, že nás to... Tady jsem něco viděl padat, nebo se... Teď jsem něco vzal a nevím, jestli to bylo vajíčko, nebo jestli to byla perla, teda oko. Uděláme to jinak, já se tady... Hopnu trochu nahoru a hodíme to z vrchu. Takže jo, tam tudy. To znamená, že už nás to dostat zatáčí. To by mohlo znamenat, že jsme už poměrně blízko k té vrosti. Doufejme. Tady takhle oběhne to pobřeží a schválně, jestli nás to pošle zase zpátky do vnitrozemí. Nebo si nás to pošle někam do vody. Schválně tady. Tak tudy. Já si myslím, praskla. Že to zatáčí docela hodně, to už bude někde tady, podle mě. V tom lese. Že tady se to bude těžko hledat, ale... A brzy nám začne noc, to bude taky sranda. Tak zkusíme to tady. Tak já bych možná zkusil tady už kopat dolů. A uvidíme. Si vyfodím souřadnice. Budeme kovat takhle pod sebe, snad nevzpadnou do nějaké lávy. Ale tady tímhle stylem bychom spadnout nikam neměli. Doufejme. Snad narazíme na nějakou část pevnosti. A budeme moc prozkoumávat. Máme výšku 41. Pevnost. Tak není to zrovna portal room, ale to by nám vadit nemělo. Tak, zkusíme tady prozkoumat. Netopíři. Nemám je zrovna rád. Vždycky se jich leknu. Tak, tohle vypadá na nějakou...
Možná useklou část pevnosti, no, kam to vede tady má. Česta, zlatý jabko, sedlo, to se hodí. Tak to jsme našli brzo. Dokonce tady už jedno oko máme. Já to teďka asi aktivovat nebudu, to bych si nechal na příští díl, to aktivaci a zabíjení draka. Takže bych se tady vrhl na... A asi Silverfishe nemám rád, ty rozbijem. Se nám tady nespavnujou. Tak, zkusme ještě prozkoumat tady tu pevnost, ale mi se zdá, že jsme přišli jedinou možnou cestou. Zkusíme tady kopat někde rovně, protože si musím prokopat nějaké další části určitě. Zkusíme to tudy. Jo, tak to jsme se kopali do toho. Ano, tady bude Silverfish. Já to tady asi pro jistotu poliju. Aha. Tak takhle by to nešlo. No, já tady osvítím takhle trošku. Tak, zkusíme to teda někam na druhou stranu, aby jsme mohli prozkoumávat a najít hlavně tu knihovnu bych rád našel, protože docela levný zdroj knížek. Jsme možná ještě vysoké, aby to možná jsme mohli zkusit třeba jít ještě níž, schválně kopat. Tak. Prokopali jsme se do krásné kůžilovité nebo kurhovité jeskyně. Aspoň, že tady pokračuje. Zkusíme tady trochu prokouknout, asi to nevede někam do té pevnosti. Kdyby bychom měli nějaký diamant, ten by se nám taky hodil, tak moc nemáme. Myslím, že jsme zrovna na nule. Krásný lávopád. Tady máme ravínu, takže já bych možná mohl zkusit do ní nějak vlíst a pořádně se do ní podívat. Další lávopád a tady máme kus pevnosti, takže se tam jdem podívat. Nějaký bloky. Jinak ten hlavní důvod, proč chci zabít draka, je samozřejmě udělat enderfarmu a mít za prvé XPčka, který tam padají opravdu hodně, a za druhé enderperly, na který jsem si zvykl už ze serveru Emeril, kde už farmu jsem postavil, no postavili jsme. A opravdu super věc ty enderperly mít. Jak už ke stavbě, tak k průzkumu. K tomu samozřejmě si potřebujete featherfalling, abyste se nezabili. To si děláte srandu. To jsem našel jako... Tyjo. Tak já nevím, kudy se vydat. Aby jsme našli nějakou... Slyším zombíka. Já zkusím tak kopat třeba chvilku tady asi rovně. Ale tyjo, ta... Že by se vygenerovala zrovna taková úplně pidi část té... toho Strongholdu a byl tady fakt jenom ten... ten portál. Nic neslyšíme. Já zkusím zahnout. A tak ještě na druhou stranu. Tohle se mi nelíbí, musí tam připadat, jak když jsme měli ten díl mise za siletačem, jak jsem našel tu nether pevnost, která nebyla ani jedna česta. A celkově byla taková dost malinká. Vypadá to, že nám Minecraft moc nepřeje. Tak já zkusím teďka kopat schválně schody dolů. Jestli to třeba něco poodhalí. Rozsvítím, ať něco vidíte. Se připadám jako v ultra hardcoreu. Akorát, že tam nemám diamantový očarovaný pík. A hrozně bych to zlato sbíral, ale tak můžu si ho vzít i teďka. S tak velký zásoby ho nemáme. Tak, jsme vyrázný patře. Tak schválně mrkneme na bedrock.
Když jsme tak blízko. Jú, Bedrock. Tak jsme něco zajímavého v tomhle díle. Tak já se vrátím zpátky a... Nevím teda, kam se fakt dát, aby jsme našli tu zbytek té pevnosti. A jsme tu knihovnu, tyjo. Tak když už jsme to zlatá. Tak naval. Železo necháme bejt. Prozatím. Takže moment, my jsme přišli tudy. Z vrchu. Jo, tady jsme teda byli. Jsou ty schody nahoru. Tady jsem kopal. Tady jsme taky kopali. Tak schválně zkusím nějak tady jinak nahoru. No. Jsem z toho blázen. Tak asi nejsou jistý, jestli v té 1.8 jedinice nějak funguje. Jak bylo dřív, že jste skřípli vlastně do bloku TNTček a viděli jste jak kdyby skrz zdi. Nějaký ten vlastně mechanismus, který vás donutil dostat se do zdi a viděli jste skrz. Takže jestli o tom někdo něco víte, jak to teďka funguje, tak mi napište, abychom to všechno mohli zkusit v příštím díle, protože takhle to je asi bezradný, takhle kopat na mátkově jenom. Zkusím ještě kousek rovně tady má. A brzo ukončím díl. Tak, železo. A připadá mi to fakt divný, že by to vygeneroval tak úplně mini. Připadá, že to snad po každý musí vygenerovat tomu nějak tu aspoň tu jednu knihovnu. Jednou jsem zažil, měl jsem stronghold se třema knihovnama a teďka nebudu mít ani jednu, jo? Jako bych si to vybral do budoucna tenkrát. Zkusím ještě tady na ty schody. A kopat teda tudy. Když to bude asi konec pevnosti. A teda fakt nevím. Tak jsme se prokopali. Nevím, zkusím do příště něco vymyslet. Tímhle směrem jsme kopali, nahoru jsme kopali, dolů jsme kopali. Co tudy? Uhlí? Silverfish? Lava. No, tak to se nám moc nepovedlo. To jsme to moc nenašli. A tady ještě nejde něco vidět, třeba. Tady ravina, ale... Tak, nějaký dřevo. To jsem zabral tak málo uhlí jenom. No nevadí, já se tady trochu ještě porozdím v té ravíně. Doufám, že mě někdo nezhodí dolů. To by bylo velmi nemilé. Tak. Světlo, prosím. No, tak jako... Těžko říct, nevím co si myslet. Jestli nám to ta hra dělá na schvál, nebo... No tady už asi by to bylo asi hodně daleko od té pevnosti, aby něco bylo. Možná víc prozkoumat ty... patra nad tím, nad tou hlavní místností, jestli tam třeba něco nebude, ale... Jinak opravdu nevím. Tak jo lidi, tohle bude asi všechno pro tuhle epizodu. Doufám, že se vám teda video líbilo. Chtěli jsme teda najít aspoň pevnost a portál, to znamená, že v příštím díle můžeme jít bojovat s drakem. Takže příští díl bude taky akční. Očekávám, že asi budu asi aj hodně umírat. Nečekaně. Když mě zabijou i pigmeni, tak si vemte, kolikrát mě zabije ten drak na konci, že? Asi opravdu hodněkrát. Tak jo, nebudu udržovat. Doufám, že se teda video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like a odběr, kdo ještě nemá. Takže příští díl bude velmi zajímavý. Takže doporučuji všem odběr teď. A uvidíme se příště. Takže jo, mějte se hezky a nazdár.